Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany, kde se seznámíme s další slabikou, která obsahuje e SH. Takže když m, motýl m, přiletí na e SH, tak to přečteme jako mě. Výborně. Takže strana je označená mě jedna, a my se pouštíme do prvního cvičení. Nahlas přečtete zadání. Opakuj. Takže máte dvě možnosti. Buď po mně opakovat, anebo kdo si troufá, můžete se mnou číst. Takže jste připraveni? Výborně. Úsměv sluší naší mámě. Úsměv sluší každému. Usměj se dnes ráno na mě. Já dám úsměv jinému. Výborně poprvé jsme společně prošli básničku ke slabice mě a já vás požádám, abyste přerušili video a tuto slabiku v básničce vyhledávali. Takže prosím, přerušte video, vyhledejte a vraťte se, porovnáme řešení. Výborně, takže jste hledali slabiku mě a zastavte mě. Úsměv, ano, tady je mě. Sluší naší má mě, tady také. Úsměv, zase stejné slovo, takže mě tady je také. Sluší každému mm -mm. Usměj, další se dnes ráno na mě. Tak, já dám úsměv ještě jednou tady jinému. Tak, našli jste tohleto? Mhm, někomu něco chybělo? Nepřebývá? Ne neschází mě tam něco? Dobrý, máme to. Tak fajn. Takže jsme vyhledali slabiku mě a básníčku si ještě jednou zopakujeme. Tak pojďme na to. Úsměv sluší naší mámě. Úsměv sluší každému. Úsměj se dnes ráno na mě. Já dám úsměv jinému. Tak dvakrát jsme si básničku prošli a přejdeme sem. Pokusíme se básničku říci podle obrázků z paměti. Nejdříve všichni dohromady, společně na hlas. Úsměv sluší naší mámě. Úsměv sluší každému. Úsměj se dnes ráno na mě. Já dám úsměv jinému. Prosím, po druhé přerušte video a podle obrázků zkuste říci paměti básničku. Tak a ještě jednou jste se vrátili, abychom si společně tuto básničku ještě jednou řekli. Tak pojďme na to. Úsměv sluší naší mámě. Úsměv sluší každému. Úsměj se dnes ráno na mě. Já dám úsměv každému. Prosím, rozdávejte úsměvy. Ale jenom dnes.